Pěkně rušno bylo v pátek 14. září na zahradě Tachovského dětského domova. Zdejší děti, jejich kamarádi z Plané a další hosté se tady samozřejmě nesešli jen tak. Důvody slavnostního dění byly dokonce hned dva. Ten první důvod je, že se nám podařilo konečně skolorovat více učilové hřiště, které jsme dostali z dotace plzeňského kraje. A ten druhý důvod je, že se tady změnily určitě personální věci, včetně teda mého nástupu do funkce ředitele, tak jsme to chtěli spojit všechno při a ten školní rok zahajit tak jako vydůstojně trošku. Zmíněné hřiště vzniklo přímo na zahradě domova. Podle plánů by ale zdaleka nemělo sloužit jen jeho obyvatelům. Smyslem toho výcvičného hřiště bylo, aby jsme ho využívali my a základní škola praktická speciální, která v podstatě neměla míčové hry, kde provozovat. Takže v dopoledních hodinách určitě tady bude zde základní škola Petra Jelemického a v odpoledních hodinách se to chtěli využít my. My jsme za to velice rádi, protože naše děti mají tři hodiny v týdnu tělesnou výchovu, takže toto hřiště budeme velice rádi využívat a hodinové i dvouhodinové výuky tady budeme trávit a už také trávíme od minulého týdne. Moderní plocha s umělým povrchem je ale za úplatu k dispozici i veřejnosti, samozřejmě po předchozí domluvě s pracovníky domova. Tady jsme udělali tak, aby jsme byli nejlevnější, to jsem udělal teda, říkám na rovinu. Pro nájem hřiště 100 korun na jednu hodinu, je to do kolektivu 4 osob. Kdyby se chtěl někdo pronajmout hřiště na celý den, tak je to za 500 korun. Samotná výstavba sportoviště přišla na zhruba 1,8 milionů korun. Část nákladů byla hrazena z dotace plzeňského kraje, který je zároveň zřizovatelem domová. To hřiště se sem hodí, protože je v areálu sportovišť a myslím si, že si zaslouží i upozornění, aby veřejnost věděla, že toto hřiště tady existuje a mohla ho třeba i v odpoledních hodinách nebo během víkendových záležitostí využívat. Pojďme ale k další novince, kvůli které se páteční program také konal. Jak už bylo řečeno, dětský domov má několik týdnů nového ředitele. Já jsem ve funkci od 1. a v podstatě už i v červenci jsem ale tady jako pobíhal a spolupracoval jsem s dětským domovem, abych do toho trošku vklouznul. Nějaké zásadní změny v chodu zařízení prý nový ředitel nechystá, plány do budoucna, ale rozhodně má. Chtěl bych určitě dnes takový, takový nový duch, Já myslím, že na první pohled to tady trošku vidět. Dneska jsme koupili dětem trampolínu. Všechno to směřujeme k tomu, aby děti byly co nejvíc zaměstnávaný, hlavně ve volně, ve volně časových aktivitách. Za zmínku také určitě stojí nedávno zahájená spolupráce s dětským domovem v Plané. Hned dneska ji rozvineme, budeme sportovat s planskými dětmi v netradičních disciplínách a, a začali jsme i takovou, takovou formu výměných kempů, vychovatelů, že už první vychovatel z Plané absolvoval návštěvu tady dětského taková a tak to bude vlastně pokračovat i zase naše vychovatel bude Plané na takový stáže malý. Zdeněk Kropáč zároveň přiznal, že ho velice překvapilo, kolik kulturních a sportovních akcí se koná právě pro děti z dětských domovů. Jeho svěřenci už byli v průběhu září například na turnajích v Kopané a Bíč přehazované, další akce je čekají.